Bionádoby do každého rodinného domu v Příboře. Už žádná kolečka, nakládání a odvoz bioodpadu do kontejneru na ulici. V Příboře budete ukládat rostlinný odpad do bionádoby v pohodlí své zahrady. Technické služby dodají tzv. Kompostejner zdarma ke každému rodinnému domu, jehož majitel má trvalý pobyt v Příboře. O rozvozu nádob budete včas informováni. Sledujte měsíčník, rozhlas, webové stránky LTV. Kompostejner ve vaší zahradě, komfort pro vás. Pěkný den, máme pro vás další zpravodajskou letní relaci z Příbora. Tak hezkou podívanou. Na Prchalově byla oficiálně zahájena stavba silnice Příbor-Skotnice. Veřejnost se setkala se zástupci stavby nové dálnice Rybí-Rychaltice. Pohyb, recese, ale i proměnlivé počasí. To byla letošní příborská lávka. Taneční odbor umělecké školy v Příboře končil školní rok dětskou reví. Komorní sbor Masarykova gymnázia natáčel CDčko se šanzony. Ve čtvrtém ročníku Sokol šlapu šlapalo 1,80 cyklistů. V druhé části našeho bloku vás pozveme na zajímavé akce v Příboře a také vás o něco požádáme. 27. července byla zahájena stavba komunikace s Prchalovským tunelem. Ten bude součástí silnice D1/58 a odvede tisíce aut ze Skotnice. Na Prchalově v místní části Příbora začala stavba nové silnice poklepem na kámen 27. července. Práce byly odstartovány v místech, kde co nevidět nastoupí stavební technika. No tak jsme na stavbě 1/58, Příbor Skotnice. Jedná se o stavbu dlouho zhruba 3 kilometry. Významným objektem je tunel, jak jste říkala. Je to hloubený tunel, nebude tady žádná ražba, takže bude jedná se o otevřený výkop a dodatečná jako betonáž. Tento tunel je proto, aby bylo teda zachováno ve velké míře životní prostředí, aby se snížil hluk z této komunikace. Výstavba silnice 1/58 Příbor Skotnice má pro kraj nesporný význam. No, důležité je, že vlastně nám zajišťuje napojení na letiště Mošnov a průmyslovou zónu v Mošnově, protože to je i požadavek našich potenciálních investorů, protože chtějí mít rychlé propojení na dálnici. A to si myslím, že je cesta, která to umožní. S provozněním nového úseku se výrazně uleví Skotnickým. Stavba obchvatu silnice 1/58 Příbor Skotnice je občany Skotnice i samotnou obci dlouho očekávaná, v podstatě už od toho roku 2008, kdy se začalo o tom hovořit a začaly přípravné práce. Od té doby sice došlo k mírnému snížení té intenzity provozu, ale přesto zhruba v tom rozmezí od těch 10 až 13 tisíc aut denně projede Skotnici, takže nám tato stavba velmi pomůže. Podle plánu má zhotovitel na stavbu 3 roky s termínem ukončení srpen 2020. Máme zkušenosti s tímhletím typem výstavby, samozřejmě vnímáme to, že jsme součástí nějaké komunity lidí, kteří tady mají nějaké zvyky, zvyklosti, jak s příjezdem domů, tak s nějakou dopravnou obslužností. Jsme si vědomi toho, že vstoupíme tady do toho jejich života. Samozřejmě chtěli bychom, abychom se ho dotkli co nejméně a chtěli bychom být součástí toho celého kolektivu lidí, kteří tady v podstatě nezadaně žijou. Krédem stavitelů je kvalita prací, rychlost a především bezpečnost. I v souvislosti s tím došlo od poslední schůzky s veřejností mezi obcemi, tedy i Příborem a zhotovitelem stavby, k takzvané 4 dohodě. Týká se objízdných a obslužných tras. Aktérům této dohody šlo to, aby tady přes místní část Prchalov se úsporněji jezdilo s plnými betonářskými auty. Tak vlastně pan starosta Sedlnic, pan Jordánek, přišel s nápadem, že by se mohlo jezdit od Sedlnic přes Muničák a přijet přes tu polní cestu směrem k staveništi. To znamená, že tím dojde k ošetření toho, že ten provoz přes tu dolní část Prchalovo bude se minimalizovat. Silnice bude stát 439 milionů korun bez DPH a bude financována z rozpočtu Státního fondu dopravní infrastruktury. Až 85% způsobilých výdajů může investor získat z Evropského fondu pro regionální rozvoj v rámci operačního programu doprava.
27. července se v kulturním domě sešla veřejnost ze zástupci firem, které mají na starosti stavbu dálnice Rybí Rychaltice. Její stavba byla zahájena 29. června. Lidé se ptali, zodpovědní odpovídali. Zájem o problematiku stavby dálnice D48 u Příbora byl poměrně velký. Po úvodních slovech zástupců města, pak investora, to je ředitelství silnic a dálnic, a nakonec zástupce společnosti, která bude stavět, následovaly dotazy. Byla jich řada, v bodech odpovědi na některé z nich. Mimoúrovňová křižovatka v Borovci bude zrušena, povede tady obslužná komunikace. Čerpací stanice u Borovce bude od 1.1.2018 zrušena. Křižovatka pod hřbitovem bude také zrušena, do centra města se tudy nedostaneme. Na Místecké ulici u benzínové stanice vjezd zůstane zachován, ale křižovatka se změní na kruhový objezd. Silnice se rozšíří někde na jedné straně, někde na druhé, záleží úsek od úseku. Z Frýdku Místku se na Hájov do místní části Příbora dostanete směrem od Rychaltic z Nového Jičína Hukvaldskou ulicí. Rekonstrukce silnice se týká i tří mostů, které jsou za sebou. Ta bude probíhat průběžně, mosty nebudou uzavřeny. Z řady dotazů a také připomínek se dalo usoudit, že na setkání přišli hlavně obyvatelé Klokočova a Hájova. My věnujeme pozornost všem připomínkám. Naprosto většina z nich už je vyřešena v té projektové dokumentaci. Tady šlo spíš o to, že jsme si nerozuměli z hlediska místních názvů, kde to je, protože pro nás je to složité, my opravdu tady ty místní názvy neznáme, takže spíš tenhle ten problém. Jinak samozřejmě veškeré připomínky prostě bereme vážně a to, co je zajímalo nejvíc, jsou asi protihlukové stěny a ty jsou opravdu vyřešeny v projektové dokumentaci velice podrobně a velice se tím zabýváme, protože my skutečně bez tady tohoto nejsme schopni dneska provozovat silnice. Investor slíbil, že před zahájením provozu budou provedeny hlukové zkoušky, dodal, jsou samozřejmostí. Hájovjané také poukazovali na to, že se na Hájově zvýšil provoz související se stavbou. Zástupce stavebníka slíbil prověření a nápravu. A ještě další dotaz padl, zda bude na Hájovském dvoře zřízena betonárka pro stavbu. Odpověď? Je to jedna z možností, ale rozhodnuto zatím není. Diskutovalo se i po společné části setkání. Projekce totiž nebyla k dispozici. K dispozici byly plány rozložené na stolech v čele sálu. Závěr podvečera v kulturním domě tady proběhl přímo nad nimi a nad dalšími zcela konkrétními dotazy konkrétních lidí, týkající se konkrétních situací. Pohyb, recese, disco příběh, show pro děti plná bublinek, ale i proměnlivé počasí. To byl letošní ročník Příborské lávky na městském koupališti. Disco příběh to bylo ústřední téma letošní Příborské lávky na městském koupališti. 23. července ji pořádali provozovatel koupaliště Rudolf Korčák se svým týmem RIKO a město Příbor pracovnice odboru kultury. Brány koupaliště v Hrabiči byly otevřeny od rána, Příborská lávka ale odstartovala odpoledne. 23. červenec 2017, čtvrtý ročník Příborské lávky. Dlouhodobě připravovaná akce, je to tady, máme vrchol prázdnin, polovinu prázdnin, máme letní počasí, typicky bouřkové, typicky teplé, máme tady návštěvníky, vidí je podstatně méně, než to bylo v jiných letech, je to samozřejmě ovlivněno tou oblačností, nicméně myslím si, že všichni se můžou skvěle bavit, ten program je nachystaný až do 18. hodiny a ve spolupráci s městem Příbor ten program je opravdu zajímavý a mohou se bavit všechny generace. Lidé se bavili i přesto, že počasí ten den ukázalo v plné síle svou náladovost. Já jsem pesimista, protože když se kouknu na oblohu, tak to nevypadá moc růžově, jsou mraky, dokonce nějaké kapky, takže to začalo špatně, ale možná, že začátek špatný a konec dobrý, tak možná, že do večera to bude pěkný. A lidé přijdou a opět to bude mít tato akce dobrou váhu. Nejen kapky, v jedné chvíli se opravdu rozpršelo, ale poté, jako by děti na koupališti přibylo. Nejen u dvou klaunů bylo stále plno, ani bazén nezel prázdnotou, nemluvě o Příborské lávce. Příborská lávka jen pro ozřejmení 21 metrů délka, 30 cm šířka, lehce pérující, ale to soutěže. Táčky, koloběžka, kolo, nosítka a nošení na ramenou. Pět klasických disciplín, samozřejmě nejatraktivnější je kolo,
Všichni chtějí vidět ty páry do vody, všichni chtějí se bavit. První, který lávku úspěšně zdolal na kole, byl Honza z Trnávky. Nádhera, přepu se jak ratlík. A proč vážil cestu na akci na koupaliště? A kvůli synkovi, ať si to užije. Máme volno, takže nádhera. Ani děvčata se nenechala zahambit. Slečna Veronika z Ostravy byla vynikající. Super, jsem nervózní, takže... Nikomu jinému se lávku na kole nepodařilo pokořit, do nevyzkouší nepochopí, nebylo to snadné, ani z kolečky nebo táčky to nebylo nic lehkého. Soutěž pro dvoučlenné týmy, nejlépe týmy rodinné, zdolal v nejrychlejším čase tatínek s dcerou Alenkou z Českého Těšína. Já jsem měla nejdřív strach a dopadlo to dobře, nespadli jsme. Tak my jsme tady kempovali teďkom celý víkend, tak jsme využili ještě situace a počkali jsme na tady tu akci. Čtvrtý ročník příborské lávky přinesl nejen proměnlivé počasí s dešťovými přeháňkami, ale i spoustu zábavy. Kdo chtěl, maloval se slečnou Barborou mandaly. Kdo chtěl využít kteroukoliv atrakci na koupališti, využili. Kdo chtěl plavat, plaval. Kdo se chtěl bavit, bavil se, bavili se velcí i malí. Čím nás překvapí pátý ročník, uvidíme. Každý školní rok končí taneční obor základní umělecké školy v Příboře dětskou taneční reví. Tentokrát děcky vystupovaly hned třikrát, z toho jedenkrát 21. června odpoledne pro veřejnost, zejména pro své nejbližší. Sál byl plný a také se hodně tleskal. Vystoupení dětí ve věku od 5 do 17 let v necelých 2 hodinách, to byl závěrečný koncert tanečního oboru základní umělecké školy v Příboře. Dětská taneční reví, jak její autorka, choreografka, učitelka tance a hlavní autorka nazvala, se uskutečnila v Příborském kulturním domě. Lucie Zahálková Bukovianová a Martina Bukovianová postupně představili žačky všech ročníků od přípravky přes první stupeň až po stupeň druhý. Během koncertu zpívali Hana Zagorová, Adel, hrála hudba Čajkovského, Frederika Chopéna, Adama Hudce, Vojčecha Kilara a jiných. Děvčata tancovala balet, temperamentní španělské tance, tance lidové, ale také disco a break. Breakdancem absolvovala na 2. stupni Simona Beňová. Jejími tanečními hosty byli Lukáš a Eduard. Absolventkami 2. stupně byly také Daniela Monsportová a Dominika Veselková. Na 1. stupni absolvovalo 5 tanečnic. Leontýna Barvíková a Kateřina Hofmanová, Nikola Plánková a společně ve skladbě v Blázinci Melanie Martinéze, Terza Englová a Terza Kaplanová. Závěr programu plného hudby a především tance patřil představení se všech 70 účinkujících. Potlesk nebral konce. Masarykovo gymnázium, zápis do tehdy vyšší zemské reálky v Příboře, proběhl v roce 1902 před 115 lety. To je jenom pro zajímavost. Tak toto Masarykovo gymnázium je známé i svou mimoškolní činností.
Na konci školního roku 2011-2012 iniciovali žáci Primy až Oktávy a také vyučující Renata Navrátilová, Jarmila Moravčíková a Blanka Hrubá založení školního komorního sboru. Komorní sbor vznikl a dnes má za sebou řadu vystoupení. Dělají mi radost posluchačům i divákům. Poslední jeho počin byl dokonce zaznamenán. 15. června se v kulturním domě sešli technici a vynikající mladí zpěváci, hudebníci se svou vedoucí paní učitelkou Blankou Hrubou s jediným cílem – nahrát sérii francouzských šanzonů na CD. Postupně zaznělo 11 skladeb, jedna za druhou. Zpívali dva solisté a smíšený sbor. Z nástrojů zněly klavír, kytara, basa, flétny, housle. Vše řídila se svým dokonalým sluchem Blanka Hrubá. Po pečlivé přípravě a celodenní práci bylo CDčko na světě. Na konci školního roku jej dostali všichni aktéři ke školnímu vysvědčení. Bionádoby do každého rodinného domu v Příboře. Už žádná kolečka a odvoz bioodpadu do kontejneru na ulici. V Příboře budete ukládat rostlinný odpad do bionádoby přímo na své zahradě. Do kompostejneru z kolečky a madly pro snadnou manipulaci se ukládá tráva, plevel, listí, dřevní štěpka, zbytky ovoce, zeleniny, ale i čaje a kávy. Nepatří do něj větve, živočišné zbytky, zbytky jídel a zvířecí extrementy. Odpad se bude svážet jedenkrát za 14 dní. Termíny se dozvíte v měsíčníku, rozhlase na webových stránkách. Kompostejner ve vaší zahradě, komfort pro vás. O čtvrtý ročník Sokol šlapu, o akci tělocvičné jednoty Sokol v Příboře byl zase o něco větší zájem než v loni. Cyklisté si vybírali z několika cyklotras a odpoledne nebo pak večer mohli posedět v sokolské zahradě u guláše a u country hudby. 1. července byla to sobota slunečná, přesto neparná. Tak tuto sobotu se do areálu Sokolovny v Příboře sjížděli cyklisté už od 8. hodiny raní. Nejen kolo se počítalo, mohlo se přijet i s koloběžkou, na kolečkových bruslích z kočárky. Jakákoliv kolečka byla vítána a na startu zaevidována. Důležité bylo vybrat si jednu ze 7 připravených tras. Každý volil podle svých schopností a také nálady. Cyklistky z Kopřivnice měly jasno. Starý čin, protože jsme ještě nejeli. Máme rádi kolo a jezdíme hodně a už jsme tady po druhé na toto. Z 81 cyklistů, z toho bylo 35 žen, jich nakonec na Starý čin šlapalo 7. Na nejnáročnější trasy se vydalo 19 sportovců. Tak my jsme si dneska vybrali Velký Ondřejník. Bude dobré počasí, nebude moc horko, takže si myslím, že to bude ideální. No, myslím, že po třetí jedeme. Vloni jsme jeli Bartošky, nebo co to bylo? Ne, na Starý Čín a zpátky jsme to trošku upravili. A předloni jsme si byli taky na Ondřejníku. Ondřejník zdolalo 10 cyklistů. Proč tak jezdíme na kole, takže chceme tady podpořit tady místní Sokoly, jo, že podpořili nějakou tu akci, tak aby měli nějakou účast. A i nás to baví, no. Na Velký Javorník vyjeli 4 cyklisté a na Lysou horu 5 borců. Jeden milovník cyklistického sportu pokořil během Sokol šlapu všechny 3 nejtěžší vrcholy. Dokonce 2 maminky i z kočárky, kolečka jako kolečka se vydali na Orinoco. Jejich děti byly nejmladšími účastníky letošního Sokol šlapu. A z dětí, které se opírali do pedálu, byly nejmladší 5letý Tomášek a Jakub. Nejstarším účastníkům cyklistické akce Sokola bylo 69 let. Největší zájem byl ale o trasu okolo vodní nádrže Brušperk. Zamířilo tam 27 přihlášených. Jen o jednoho člověka méně jelo na borovecké rybníky. A to už se vše chystalo na odpolední a večerní posezení s country hudbou. Chystal se přístřešek, guláš, cibulka vonila do dálky, vegetariánský borš a další laskominy. Zajímavostí bylo, že za startovné 40 korun účastníci dostali poukázku na stravu v hodnotě 20 korun a k tomu dárek. Navíc každý se mohl po dojezdu na místo osprchovat v místní Sokolovně. Tělocvičná jednota Sokol mohla tuto letní akci pro milovníky kol uspořádat díky svému sponzorovi a také díky grantu města Příbora. Letní prázdniny 2017 patří v galerii na radnici jedinému fotografovi, Stanislavu Drozdovi. Vystavuje průřez své fotografické tvorby za posledních 50 let.
Stanislava Drozda v galerii Příborské radnice přivítal starosta Příbora Bohuslav Majer. Pak si společně s ostatními hosty prohlédl výstavu, která mapuje 50 let tvorby fotografa. No, protože jsou tu fotografie opravdu z konce těch 60. let, kdy jsem se vážněji začal zabývat fotografickou činností a tak, dá se říct takovou výtvarnou fotografií, a to mě drží neustále pořád. I když už se mi blíží taková nepříjemná kulatina, jsou to tři nuly, jo? Dvě jsou nad sebou a jedna je vedle, a chtěl jsem udělat takový průřez své fotografické tvorby. První vystavené snímky jsou z roku 1967. Ty první fotografie jsou z míst, kde trávím svůj volný čas, je to z Moravky, z Nitrové. Jsou tu lidi, třeba ten starý pán s tou motykou, je tu i jeho chalupa s těmi velkými lopuchovými listy. Na té další fotografii vedle něj je moje dcera, jak měla 6 let, teď už je trošičku starší. No a pokračoval jsem s těmi fotografiemi tak, jak plynul můj fotografický život. Stanislav Drozd má už od 60. let 20. století úzký vztah k Příboru. Jako člen a později i předseda fotoklubu Domu kultury Nové Hutě navázal tehdy spolupráci s Příborským fotoklubem, ten vedl Rudolf Jarnot. Tak jsme se zkamaradili, jezdili jsme do Příbora na vernisáže a dá se říct, že sleduji i Příbor, i fotograficky. Už jsem vytvořil i takovou prezentaci Štramberg a Příbor, kdy je vidět, že ten Příbor se zlepšuje. Protože dříve tady bylo dost takových ošuntělých baráků, teď ty domy staré, historické, renesanční dostávají krásnou podobu. A uchvatný pohled na Příbor je od řeky dole, a pokusil jsem se udělat takový pohled s kolejema. A ten i řadu dalších uvidíte na panelu, kterým na výstavě v galerii na Radnici vzdal Stanislav Drozd hold Příboru. Výstava potrvá do 5. září. Dvě výstavy jsou letos o prázdninách k zhlédnutí v Příborském muzeu. Tady je jedna z nich. Velký sál muzea Novojičínska v Příboře se proměnil na necelé 3 měsíce v místnost vonících rostlin. Rostlin, které většina z nás dobře zná, ale netuší, že každá měla pro naše předky velký význam. Výstava ukazuje jaký. Je to výstava o rostlinách ve své funkčnosti, to znamená v léčení, v společenských událostech, v obyčejích, výročních, rodinných, v církevních, samozřejmě také v kuchyni. A když o tom hovořím, o tom léčení, tak v léčení lidí, ale což bylo pro dobu minulou, to znamená až do poloviny 20. století důležité, také pro léčení zvířat. Například se dovíte, že na parazity i na vši ve vlasech účinně zabíral odvar z ořechového listí, nebo že si naši předkové před vstupem do lesa potírali nohy libečkem, který odpuzoval veškerou havěť. Zjistíte také, k jak velkému posunu došlo v hodnocení rostlin. Některé kdysi běžné jsou dnes vzácné, chráněné. Rostliny jsou na výstavě pojmenovány, je označeno, která část, a také jak se od konce 19. století do prvních desetiletí 20. století užívala. Některé rostliny solově léčily, některé byly ve spojení zase s druhými. Důležité bylo také, která část těch rostlin se využívala, zda kořen, listy nebo květy, a také jak se s nimi nakládalo, jestli se uvařil čaj nebo jestli se přikládali namočené hadříky v odvaru, nebo jestli se lisovala nějaká šťáva, případně olejíček a podobně. Rostliny museli muzejníci najít, natrhat, usušit, nainstalovat. A nainstalovali je tak, že výstava zaujme celé rodiny bez rozdílu věku i děti. V jedné části ale rostliny nahradily různé mističky. Jsou to předměty, které se potřebovaly při výrobě léčiv, ať to byly olejíčky nebo různé patáčky, a to v Novém Jičíně v lékárně u Bílého Anděla. Tyto předměty nám zapůjčil pan doktor Rovan.
a myslím si, že jsou to velice unikátní předměty a lidé se mohou podívat také s čím vším paní magistři lékárnici pracovali. Vernisáž výstavy 20. června zpestřilo vystoupení ženského sboru Polajka z Rožnova pod Radhoštěm. Aj tu dobromysel, co by šohaj přišel. Výstava Muzea Novojičínska Léčivá síla a moc rostlin v tradiční kultuře Novojičínska autorek Anny Hrčkové a Petry Mičkové potrvá v Příboře do 17. září. Pojď ke mně, šohajku. Příbor má bohatou historii, lze v ní nalézt řadu zajímavostí. Z pohledu pracovníků muzea, spojených zejména s lidskou tvořivostí, tentokrát mají muzejníci zájem o jeden speciální druh domácí výroby. My bychom rádi podrobně zdokumentovali takový fenomén, který se váže tady přímo k městu Příbor a k nejbližšímu okolí, a to je výroba filcových papučí, které měly různé názvy, nejčastěji tady v Příboře makovníky nebo také brňáky, filcáky, například v Rybí tam se jim zase říkalo bandury. Je to takový jev, kdy ty makovníky se vyráběly v období po druhé světové válce z odstřižku z odpadu z kloboučnické továrny z Nového Jičína, z Tonaku. No a my bychom rádi zjistili, jaké je povědomí v Příboře tady o těch papučích, a také bychom chtěli získat co nejvíce informací, co lidé o nich vědí a zda je mají a zda vědí, kdo je vyráběl, zda ještě přímo někoho pamatují nebo o někom mají zprávy, že se této činnosti věnoval. Bylo to jednu chvíli poměrně hodně rozšířené, ale postupem času to vymizelo a tento fenomén se vytratil. V muzeu Příbor mají jeden pár ze 40. let 20. století přímo ve sbírkách, druhý byl objeven v příborském takzvaném šatníku a další filcové papuče se určitě ještě najdou. Přece jen to je jev s Příborem úzce spjatý. Také bychom chtěli, jak už je takovým naším tady zvykem, tuto rukodělnou techniku zachovat a tady v muzeu ji oživit a předávat prostřednictvím programu dál. Víte-li cokoliv o filcových papučích, nebo je máte doma, zastavte se v muzeu Příbor. Tolik zpravodajství z Příbora. U dalšího letního zpravodajství se uvidíme v premiéře 27. srpna. Mezitím uvedeme prázdninovou relaci. Na viděnou.